To je Carl Benz. Dne 29. ledna 1886 podal žádost na patentním úřadě o zaregistrování vozu. Tento patentní spis dodnes platí jako rodný list automobilu, který ukončil dobu kočárů a vstoupil do 20. století. K rozmachu automobilismu došlo poté, co ve Spojených státech zavedl Henry Ford pásovou výrobu a svými automobily postavil Ameriku na kola. Ve 20. 30. letech byla také v prvorepublikovém Československu výroba automobilů na vzestupu. Například ve 30. letech se roční produkce všech automobilů vyrobených v Československu pohybovala průměrně kolem 10 tisíců vozů ročně. Spolu s výrobou automobilů se rozvíjel i nový obor, karosařina, nebo chcete-li, automobilový design. Karosářský obor vlastně souvisí s nástupem automobilismu, kdy v období po první světové válce se společnost měnila a vlastně čím dál tím víc lidí propadlo automobilismu a vlastně ty drobné kolářské firmy nebo podniky se transformovaly z té výroby kočárů nebo saní na výrobu automobilových karosérií. A vrhali se do výroby karosérií přímo po hlavě. Zdá se, že některé modely nacházely inspiraci spíše u výrobců van a jiného sanitárního vybavení. V období vlastně první Československé republiky na našem území působilo asi 300 karosáren, z nichž tedy velká část měla to slovo karosárna pouze v názvu a automobilové karosérie opravovala, a těch vyloženě karosáren, které vyráběly ty karosérie, bylo asi 50 nebo 60. Po technologické stránce bylo karosářství velice specifické, velice náročné řemeslo. Bylo to dáno tím, že samozřejmě vzhledem k tehdejším technologiím veškerá výroba byla ruční. Samotný proces vlastně tvorby toho vozu vypadal tak, že zákazník, který si koupil podvozek, pohonou jednotku, ať to byla fyzická osoba, ať to byl továrník, živnostník, nebo vyloženě soukromá osoba, tak skutečně si objednali z té automobilky pouze podvozek, motor, někdy se zároveň s tím motorem dodal jeho chladič a tím pádem maska chladiče, jakoby jeho fyzická část a řízení. Všechno ostatní už bylo na té karosárně. Krásným dokladem kreativity karosářů, typického znaku vůbec karosářského řemesla, to znamená na konkrétním podvozku lze postavit cokoliv, tak je právě reklamní vozidlo Haschlerka na podvozku Praga Piccolo z roku 1929. Nejúžasnější je na tom fakt, že podvozek vozidla, na kterém je tato kuriozita postavená, tak ten podvozek Praga Piccolo první generaci byl v té době vůbec nejprodávanějším autem v Československu. Šlo o naprosto běžný vůz. Skvostným dokladem karosařiny na zakázku, tedy karosařiny pro zámožnější zákazníky, je Praga Lady verze 1936, vyrobená firmou Oldřicha Uhlíka. Tento vůz, ačkoliv je postaven na šasi samozřejmě sériového vozu, je díky svému provedení karoserie a interiéru jediným svého druhu. Doslova nadchnul světovou veřejnost v roce 1936, kdy bodoval na pařížském autosalonu. K tomuto autu se váže jedna pikantní legenda, a to o tom, že ho údajně měla využívat herečka Lída Bárová. Jistou indicí je potom přítomnost popelníčků ve vozidle, a to jak u spolujezdce, tak především u řidiče. Je totiž zajímavé podotknout, že Republika Československá byla první zemí na světě, která zakázala kouření za volantem, a samozřejmě ta osoba, která si takto vybavený vůz pořídila, tak musela kalkulovat s tím, že bloková pokuta 100 korun udělená četnickou silniční stanicí ji nebude příliš zatěžovat.
Ty nejvýznamnější karosárny byly třeba firma Brožík v Plzni, nebo Uhlík v Praze, Petra ve Vrchlabí. To jsou vlastně všechno podniky, které začaly vyrábět karosérie už na počátku 20. století, takže měli velký náskok oproti ostatním, ale postupně je doháněly jiné firmy, například tady vysokomlýnská firma Sodomka, která vyrobila první automobil až v roce 1925, se během zhruba 10 let dostala před tady ty firmy a stala se jednou z nejslavnějších karosáren nejen v Čechách, ale i v Evropě. Firma Sodomka byla založena pravděpodobně v roce 1896, přesné datum nevíme, známe to jenom z poplatního listu, kterým okresní hejtmanství ve Vysokém Mýtě povoluje kolářskou živnost Josefu Sodomkovi. A začaly se tady ve Vysokém Mýtě vyrábět kočáry, saně, plus opravovaly se tady různé části a postupně Josef Sodomka starší tu svoji firmu inovoval, zakoupil v roce 1905 parní stroj, přejmenoval tu svou živnost na první východočeská výroba kočáru ve Vysokém Mýtě, takže opravdu to byla už tovární výroba, pravděpodobně tedy první ve východních Čechách. Firmě se dařilo, objednávky byly stále ve vyšších počtech, zaměstnanci přibývali, ale pak přišla první světová válka, s ní odchod většiny zaměstnanců na frontu, sám Josef Sodomka musel jít pracovat do Mladé Boleslavy, do firmy Laurina Clement a postupně se to tady utlumilo ve Vysokém Mýtě. Po první světové válce se sice Josef Sodomka vrátil, ale o ty kočáry již nebyl takový zájem ani o saně, protože nástup automobilismu už byl velmi výrazný, takže to vypadalo, že firma skončí bankrotem. Mezitím jeho syn, Josef Sodomka, tedy jmenovec, se vyučil taky kolářem a působil ve firmě Laurina Clement, kde se vlastně zdokonalil v té praxi na výrobě automobilových karosérií a podařilo se mu po ostrých hádkách přesvědčit svého konzervativního otce, aby se zde začaly vyrábět automobilové karosérie, což se tedy povedlo a v roce 1925 zde byla zhotovena první karosérie na podvozku Praga Mignon. Šlo o kombinačku a postupně tedy se počty zhotovených karoserií na automobily zvyšovaly. Vyrobil se tady i v roce 1928 první autobus, později kabriolet a tak dále. A kočáry se zcela utlumily a firmě se začalo dařit. Třicátá léta 20. století přinesla experimenty výrobců automobilů s aerodynamickými tvary karosérií, které korespondovaly s tehdejším avantgardním klimatem a tendencemi v uměleckém světě, v módě, designu i architektuře. Byla to doba pro mladého talentovaného Josefa Sodomku přímo stvořená. Josef Sodomka byl známý svou invencí a takovými netradičními návrhy. To znamená, že on, jak on, tak jeho zaměstnanci dokázali vytvořit nadčasové karoserie, kterými vlastně oslňovali zákazníky a také samotné automobilky. Jsou zejména známé Sodomkovy kabriolety, které na tu dobu byly velmi oblíbené a právě třeba firma Aero, nebo Praga, nebo Walter si nechávali u Josefa Sodomky karosovat větší množství kabrioletů na své podvozky. Takže i takhle využívali třeba tu práci zde ve Vysokém Mýtě, protože oni by to sami nedokázali tak hezky vytvořit a nebylo to pro ně tak rentabilní. Patrně nejslavnější vůz, který vznikl ve Vysokém Mýtě, je tento kabriolet Aero 50 Dynamic na šasi, které má pouhých 50 koňských sil. Vznikla takováto robustní karosérie s elegantními tvary. Typické pro tyto vozy jsou kapkovité blatníky se zapuštěnými reflektory a také třeba stahovací střecha bez vnějšího nůžkového systému. Kolik bylo přesně zhotovených vozů, nevíme, patrně šlo o 7 nebo 9 automobilů, protože se z této doby nedochovaly žádné záznamy, soudíme tak podle útržků či podle dobových fotografií. Známý je tento automobil z filmu Valentin Dobrotivý z roku 1942 s Oldřichem Novým a Hanou Vítovou v hlavní roli. Takovým nejúspěšnějším rokem byl rok 1935, kdy získali vozy firmy Sodomka
asi 9 ocenění. Ale nejen v Čechách, ale i za hranicemi se dařilo. Například máme dochovaný pohár z Monte Carla z soutěže Elegance a z výstavy vyhrávali třeba v Nice a v dalších zemích v Evropě. Karosárna Sodomka byla ve 30. letech pro milovníky automobilů pojmem, který by snad dnes byl srovnatelný se stylingovými firmami jako třeba Bertone, Pininfarina, Giugiaro a několik málo dalších, jejichž jména jsou spojená převážně s automobily světových značek. Takový prvotní problém s výrobou automobilových karoserií, zejména osobních automobilů, znamenala druhá světová válka. Vlastně poslední osobní karoserie se zde zhotovily v roce 1941. Později se vyráběly zejména autobusy a nějaké dílenské vozy, sanitky a tak dále. A když skončila válka, tak samozřejmě Josef Sodomka měl spoustu plánů na to, jak tady bude vyrábět osobní vozy. Plánoval tady vznik velkého podniku, který bude vyrábět opravdu velké série osobních automobilů a představil na prvním poválečném autosalonu v Praze několik osobních vozů, kabrioletů, například Škoda Superb nebo Škoda 1101 a samozřejmě doufal, že bude pokračovat ve výrobě těch osobních automobilů, což byl jeho hlavní prim a jeho hlavní touha, ale to už se nepodařilo, protože samozřejmě ty změny po válce byly výrazné a v roce 1948 došlo ke znárodnění továrny. Josef Sodomka se stal ještě na 2 roky ředitelem své bývalé firmy a později byl zatčen a odsouzen na 2,5 roku vězení a do své továrny už se pak nemohl vrátit. Pracoval ve firmě Lias v Mnichově Hradišti, kam dojížděl velorexem, což je takový paradox, taková ironie osudu, kdy autor mnoha krásných vozidel pak jezdil v plátěné tříkolce a zemřel ve věku nedožitých 61 let v roce 1965 na podlomené zdraví. I když Josef Sodomka v důsledku znárodnění o svoji továrnu přišel, automobilový průmysl ve Vysokém Mýtě pevně zapustil své kořeny. Jeho doménou se staly autobusy, které firma Sodomka již ve 30. letech 20. století vyráběla. Dnes z jeho původní továrny vyjíždí autobusy světové značky, která zde má nejen výrobu, ale i vývojové oddělení. A tak tradice z konce 19. století, kterou založil kolářský mistr Josef Sodomka starší a rozvinul jeho syn, má úspěšné pokračování i v 21. století.